Kristus vstal z mrtvých. Milí přátelé, stále se stupňující napětí v současném světě, hrozící apokalyptickou explozí, je zřetelným symptomem přicházející změny dosavadních globálních regulativních procesů naší civilizace a po desetiletí zavedeného řádu, kterým se dnešní svět, ale zejména jeho euroamerická část, řídí. Tato již probíhající změna zasahuje do všech oblastí života lidské společnosti. A pro nás, pravoslavné křesťany, je důležité, že svými dopady silně působí také na život církve v celosvětovém měřítku, i co se týče jednotlivých pomístních pravoslavných církví. Nejinak je tomu i v případě naší místní pravoslavné církve v českých zemích a na Slovensku, jak zní její název. Jedním z průvodních jevů těch změn probíhajících v naší církvi je dramatický úbytek jejich členů naší státní příslušnosti. Naproti tomu sledujeme i dramatický nárůst věřících, zejména z Ukrajiny. Tato rovněž i národnostní proměna je zřejmá u věřících i u duchovenstva. Již před několika lety mohli věřící v našem chrámu svatého Rostislava ve Střílkách slyšet opakovaně v promluvách o hrozící dezorientaci a pochybnostech v důsledku procesu apostáze a odklonu od svaté tradice církve, které dolehnou zejména na plytké ve víře a na ty, kteří nemají hlubší zájem o poznání života církve, základní ekleziologické otázky a rovněž o historický vývoj naší místní pravoslavné církve. Vám, kteří hlubší zájem máte, je určen tento pořad. Je sondou do minulosti vzdálené celé století, do let, kdy byl v nově vzniklé Československé republice obnovován život pravoslavné církve. Záměrem pořadu je přiblížit zainteresovaným děje a události, které tuto obnovu utvářily a provázely. A jelikož současné pohledy na význam a relevanci jednotlivých událostí a vývojových etap se v naší církvi mezi různými skupinami vzájemně značně liší, zvolil jsem z jistého hlediska poněkud riskantní přístup k tématu. Totiž použít popis o něch událostí před 100 lety zpracovaný člověkem nepravoslavným, tedy takovým, který by sotva mohl být považován za přívržence pravoslavné církve a v důsledku toho zkreslovat realitu ve prospěch pohledu zaujatě pravoslavného, a tedy tendenčního. To, co uslyšíte, je četba z řádku knihy vydané v roce 1926, která nese název K náboženské otázce v prvních letech naší samostatnosti 1918 až 1925. Jejím autorem je římskokatolický kněz, doktor teologie František Cinek. Zatímco tedy tendenčně zabarvený pravoslavný pohled na tehdejší události je autorstvím díla jaksi vyloučen, nelze to s definitivní určitostí tvrdit o jistém římskokatolickém prizmatu hodnocení o něch událostí, což ale po mém skromném soudu nijak zásadně neovlivňuje převažující objektivitu textu, který byl psán právě v době popisovaných událostí. Nejprve tedy několik slov o autorovi.
Narodil se 20. července 1888 ve Stichovicích u Plumlova a zemřel 3. září 1966 v Brně. Byl profesorem dogmatiky na Teologické fakultě v Olomouci a jedna z nejvýznamnějších osobností římskokatolického prostředí. Spolu s olomouckým arcibiskupem Antonínem Cyrilem Stojanem patří k největším kněžským osobnostem římskokatolické církve na Moravě první poloviny 20. století. Byl jedním z iniciátorů vzniku Univerzity Palackého v Olomouci a stal se jejím prvním prorektorem. Za nacistické okupace byl zatčen gestapem a odsouzen ke 4 letům káznice a 3 letům ztráty občanské cti. Prošel káznicemi v Německu a v Polsku. Počátkem roku 1945 byl poslán do koncentračního tábora Osterode v Sasku a následně do solných dolů ve Valbeku. Po nástupu komunistického režimu byl nucen stáhnout se do ústraní. Působil i na Velehradě, kde je také pohřben. Kniha, z které budu číst, je rozdělena na 4 oddíly. Náš text se nachází ve 2. oddílu, který je nazván Hnutí pravoslavné v Československu. Pro lepší orientaci by bylo zapotřebí zabývat se i dílem prvním, který pojednává o ideovém vývoji církve československé, jenže tím by formát tohoto pořadu značně zbytněl. I tak musí být rozdělen na menší bloky na pokračování. Přeju vám užitečný poslech. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Hnutí pravoslavné v Československu 1918 až 1925. Část první. Před převratem nebylo na území Čech a Moravy i Slezska žádné veřejnoprávní pravoslavné korporace náboženské. Existovala pouze pravoslavná skupina v Praze, vznikla roku 1863 více z nacionálně politických než náboženských důvodů pod vedením Sládkovského a Grégra. Pravoslavní praští nemohli se zorganizovat v žádnou obec náboženskou pro nepřízeň rakouské vlády, která se bála panslavismu. Příslušeli k pravoslavné farnosti ve Vídni a používali chrámu svatého Mikuláše na Staroměstském náměstí, který jim městská rada pražská propůjčila a petrohradské Slaviansko je blagotvorítelno je obšestvo nákladem asi 30 000 zlatých opravilo. Pravoslavní kněží, kteří z Ruska byli do Prahy posíláni a ruskou církví vydržováni, aby pravoslavnou skupinu pražskou pastorovali, byli pouze jakýmisi výpomocnými duchovními vídeňského pravoslavného faráře, od něhož potřebovali delegace pro své duchovní veřejnoprávní funkce. Jurisdikčně podléhali praští pravoslavní patriarchovi Srjemsko-Karlovickému, od roku 1883 pravoslavnému biskupu Zadarskému, jehož diecéze příslušela od roku 1873 k autokefální metropoli Černovické Bukovinské. Na východním Slovensku i na území nynější Podkarpatské Rusy, připomínáme, že text byl psán v roce 1925-26 vydán, na východním Slovensku i na území nynější Podkarpatské Rusy nebylo rovněž před rokem 1918 žádné veřejnoprávní pravoslavné skupiny neb náboženské obce. Po převratu projevily se v pražské skupině pokusy o oživení a organizování živořícího českého pravoslaví. Akce se chopil doktor M. Červinka, bývalý advokát v Hrotovicích. Sestavil statut pro českou náboženskou obec pravoslavnou se sídlem v Praze, jejíž obvod by zaujímal území Čech, Moravy a Slezska.
Hlavou této náboženské obce měl být biskup. Statut doktora Červinky však nebyl ze stanoviska kanonického práva pravoslavného správný a neodpovídal též převzatým zákonům státním. Právním pramenem k vybudování pravoslavné církve nemůže být dle kanonického práva pravoslavného náboženská obec, nýbrž církev, opřená o některou autokefální církev, která by ji uvedla ve svazek všech církví pravoslavných. Církevní zlomek ve formě náboženské obce nemůže se přímo spojovat se svazkem pravoslavných církví, ani být zastoupen na jejich sněmech, ani být představován právně biskupem. Také převzatý zákon o schvalování náboženských společností vyžaduje, aby se ideově i právně vycházelo při organizaci náboženských společností od celku, tedy běží-li o pravoslaví, od statutu církevního, na základě něhož by se zakládaly jednotlivé obce. Doktor Červinka, který měl asi potíže s předpoklady pro právní organizační postup od statutu církevního, snažil se věc obejít statutem náboženské obce v čele s biskupem. Přesto však dostalo se jeho statutu státního schválení usnesením ministerské rady ze dne 16. března 1922 a výnosem ministerstva školství a národní osvěty ze dne 31. března 1922. Vznikající náboženská obec pražská postavila se zpočátku v kanonický poměr k autokefální srbské církvi a formálně podrobila se její jurisdikci. Z důvodu historicko-právních má skutečně srbská církev nároky na vrchní jurisdikci nad pravoslavnými v naší zemi, neboť před rokem 1883 patřili čeští pravoslavní pod jurisdikci patriarchy Srémsko-Karlovického, jehož metropole je od roku 1920 součástí patriarchátu srbského a biskupství zadarské, jemuž podléhali po roku 1883 sloučeno bylo výjima město Zadar a jeho nejbližší okolí, taktéž se srbským patriarchátem. Za biskupa zvolila si pravoslavná obec česká ruského archimandritu Savatie, rodem Čecha, vlastním jménem Vrabec, který tehdy právě v Praze dlel. Srbský synod, jemuž poslána zpráva o ustavení náboženské obce i volbě Savatijově s žádostí, aby zvolený byl vysvěcen na biskupa, otálela však několik měsíců s odpovědí. Potíže působili při pochybnosti, lze-li schválit biskupa, jehož zvolila pouze náboženská obec, a pak známé vyjednávání s církví československou. To je bohužel ta část, kterou jsme kvůli rozsahu materiálu museli vynechat. Dvou církví pravoslavných v Československu církev srbská zakládat nechtěla. Zdá se tež, že Srbové chtěli mít jinou osobnost v čele českého pravoslaví, než která jim byla z Prahy proponována. Mezitím doktor Červinka a archimandrita Savatý nelíbí je dotčení mlčením srbského synodu a pak pravděpodobně ovlíněni určitými vysokými kruhy, jež nepřáli orientaci srbské, přerušili právní poměr k církvi srbské a obrátili se na cařihradského patriarchu Meletie, opětující žádost, na kterou církev srbská nereagovala. Cařihradský patriarcha Meletios byl známým zednářem od roku 1909. Patriarcha Melety, aniž by byl v Bělehradě zjistil situaci a jurisdikci srbskou respektoval, projevil i hned ochotu žádosti vyhovět a archimandritu Savatie i doktora Červinku do Cařihradu povolal. Ač brzo na to přišla do Prahy asi urychlená odpověď synodu srbského, že volba Savatie se bere na vědomí a záležitost bude předložena biskupskému saboru ke kladnému rozhodnutí, Savatý i Červinka necouvli a do Cařihradu se vydali. Tam vysvěcen patriarchou Meletiem archimandrita Savatý na biskupa. Doktor Červinka pak ordinován na kněze
a hned jmenován infulovaným protopresbyterem patriaršího stolce. Infulovaným protopresbyterem znamená, měl právo nošení mitry. Zároveň patriarcha Cařihradský, pravděpodobně na základě mylné informace, zřídil pro Československou republiku pravoslavnou archiepiskopii se třemi diecézemi, které ve skutečnosti neexistovaly a pro něž také ještě žádných předpokladů nebylo, a připojil formálně novou archiepiskopii jurisdikčně k patriarchátu Cařihradskému. Svatý jmenován pravoslavným archiepiskopem pražským a celého Československa. Varovný telegram, který v poslední chvíli poslal patriarcha srbský do Cařihradu, upozorňuje na neoprávněný postup pražské pravoslavné skupiny a nebezpečí vážných církevně právních komplikací, přišel už pozdě. Počin Meletiův, který vyvolal v srbské církvi velikou nevoli a vrhl zvláštní světlo na vzájemný poměr mezi pravoslavnými církvemi, byl ze stanoviska kanonického práva pravoslavného skutečně nesprávný a se srbské strany prohlašován byl také hned za neplatný. I když by se odezíralo od neoprávněného zasažení do jurisdikce srbské církve, zřídití platně arcibiskupství lze dle pravoslavného práva, až když byly organizovány aspoň dvě diecéze. Archiepiskopie pravoslavná v Československu zřízena byla, jak napsal sám biskup Gorazd, na fikci tří diecézí, kterých nebylo a dodnes není. Jsme v 20. letech minulého století. Pravoslavný směr, časopis pravoslavně orientované frakce v církvi československé, prohlásil tehdy, svěcení arcibiskupa Savatie v Cařihradě je urážkou srbské i ruské církve, taktéž i provokací s námi nejúžeji spojeného srbského státu, jakož i budoucího Ruska. Na východním Slovensku a podkarpatské Rusy přestoupila k pravoslaví po převratu, myslí se tím konec rakousko-uherské monarchie a vznik nového československého státu, řada obcí řecko-katolických, uniackých. Dnes je jich 10 na Slovensku a asi 80 na podkarpatské Rusy. Církevní přesun k pravoslaví vyvolal v té formě, jak byl prováděn, velké náboženské bouře, které dosud neutuchly a vnitřní poměry na podkarpatské Rusy nemálo zkomplikovaly. Dálo se totéž, čeho jsme byli svědky u nás, kdy církev československá zabírala katolické kostely za krvavých rvaček a pustých násilností, jenže snad ještě v trapnějších a politování hodnějších formách. Hnutí pravoslavné nevzniklo spontánně jen z důvodů národních, protimaďarských, jak bylo u nás psáno. Nýbrž vyvoláno a rozdmícháno bylo z největší části pravoslavnými agitátory. Dlouho před rokem 1918 bylo připravováno. V čele akce stál jeromonach Alexej Kabaljuk, karpatoruský mužík, kterého po známém marmorožském procesu do kláštera přijal a na kněze vysvětil metropolita kijevský Antonii. Tento jeromonach dnes už od biskupa Dozite je povýšený na archimandritu, po léta prostředkoval ruské vlivy pravoslavné hlavně z Kijeva. Roku 1918 postavil se veřejně v boj proti karpatoruskému uniactví a zahájil agitaci přestupovou. V obcích, kde pravoslavná akce nabyla ohlasu, vyháněni řecko-katoličtí duchovní, zabírány kostely, fary i pozemky farám náležející. Poměry v pravoslavné skupině takto vzniklé byly velmi rozhárané, hlavně pro nedostatek inteligentních vůdců, kteří by si byli vědomi odpovědnosti. Nebylo též dostatek pravoslavného kněžstva. I poslána žádost na patriarchu srbského, aby se hnutí pravoslavného na podkarpatské Rusy ujal. Srbská církev, která z důvodu historicko-právních činila si rovněž nároky na jurisdikci nad pravoslavnými na podkarpatské Rusy, pravoslavní v Uhrách podřízení byli autokefální metropolí ve Sremských Karlovcích, vyslala do Československé republiky svého delegáta,
biskupa Dozyteje, který zároveň pověřen byl vyjednáváním s Československou církví. Dozitej, pokud mu jednání s Československou církví dovolovalo, věnoval se organizační práci v pravoslavné skupině Karpatoruské. Vypracoval statut pro pravoslavnou církev Karpatoruskou, žádal o jeho schválení u vlády, dal zvolit zatímní eparchiální diecézní radu a snažil se chaotickým poměrům vůbec odpomoci. Úspěchů Valných neměl. Situace se však ještě více zauzlila, když patriarcha Cařihradský bez ohledu na akci církve srbské zřídil, jak nahoře bylo řečeno, pro všechny pravoslavné na území Československé republiky archiepiskopii v čele s biskupem Savatiem a podřídil tak karpaturuské obce pravoslavné pražskému archiepiskopovi. Savatý ohlásil se karpaturuským pravoslavným jako jejich právoplatný archirej a zahájil hned akci, aby cařihradská jurisdikce byla na podkarpatské Rusy uznána. I vládní činitelé dali nepokrytě najevo, že jim na tom záleží, aby pravoslavní karpaturuští podřízení byli Savatijovi a aby tak centralizována byla správa všech pravoslavných pod vedením v Praze. Pravoslavní karpaturuští, kteří viděli v tom nebezpečí čechizace a vlivem agitace srbské zdůrazňovali kulturní autonomii své země zaručenou smlouvou v Saint-Germainu a tudíž i nutnost vlastní církve a vlastního statutu, postavili se proti snahám arcibiskupa Savatije. Biskup Dozitej rovněž neustal ve své akci, neuznávaj opatření učiněného z Cařihradu. A tak došlo k zmatkům, které bez tak rozhárané náboženské poměry na podkarpatské Rusy krajně zkomplikovaly. Arcibiskup Savatý poslal na podkarpatskou Rus ruského biskupa Benjamína, vypuzeného biskupa Sevastopolského, který přesto, že mu patriarcha srbský jakoukoliv akci přísně zakázal, pustil se do práce, hnutí přestupové velmi posílil a pro arcibiskupa Savatije se všemožně exponoval. Vedle toho vysvětil Savatij celou řadu mužíků na kněze, kteří za to povýšení stali se agitátory cařihradské orientace. Než přes všechno úsilí arcibiskupa Savatije, jurisdikce cařihradská nebyla ve všech obcích pravoslavných uznána. V lednových bělehradských poradách roku 1924 prohlásil československý ministr zahraničí, že vláda uzná jurisdikci srbské církve nade všemi pravoslavnými v Československu, bude-li povolena evangelickým Slovákům v Jugoslávii samostatná organizace církevní. Došlo též v tom smyslu k formálnímu dojednání. Když však biskup Dozitej v důsledcích toho přišel opět na podkarpatskou Rus, dal proti němu doktor Červinka předčítati z kazatelen ostré prohlášení, dle něhož žádný podkarpatský pravoslavný nemá se odvážiti podporovat rozkolnou a neodpovědnou akci srbského delegáta. Spory o jurisdikci cařihradskou a srbskou mezi arcibiskupem Savatijem a biskupem Dozitejem způsobily mnoho zmatků, které nesmírně stížily organizační konsolidaci pravoslavných skupin v Československu. Na podkarpatské Rusy nastalo mezi pravoslavnými vážné rozštěpení a vyvolána protičeská nálada, jež projevila se i posledními volbami. Tím není řečeno, že by některá ze svářících se stran byla úmyslně prováděla na podkarpatské Rusy nějakou neloajální politiku vůči Československé republice. Oba směry zdůrazňovaly nutnost loajality v československém státu, přece však pražské vedení nepromyšlenou taktikou svého postupu odpor před čechizací vyvolalo a zastánci srbské jurisdikce jej zesilovali poukazujíce na právo karpatoruské církevní autonomie. Místy pak přímo bylo obavy před čechizací používáno jako agitačního hesla proti směru pražskému a o nebezpečí čechizace mluveno jako o nebezpečí maďarizace. Vnitřní zmatky ještě se zvětšily, když do otázky jurisdikce zasáhla pravoslavně orientovaná frakce církve československé, tehdy ještě formálně neodštěpená.
Vůdce její, biskup Gorazd Pavlík, vysvěcený bělehradským patriarchou Dimitriem a podřízený jurisdikčně církvi srbské, přirozeně postavil se na stranu Dozitejovu a řadou článků úspěšně dokazoval oprávněnost a nutnost srbské jurisdikce. Ve vůdčích pravoslavných kruzích pražských vyvolalo toto zasažení pochopitelnou nervozitu, obzvláště když vysloven byl bezpodmínečný požadavek, aby nekanonické zřízení pravoslavné archiepiskopie československé bylo prohlášeno za neplatné se všemi církevně právními důsledky. Hlavně mnoho podráždění vyvolal článek v 28. říjnu číslo 288 roku 1924, v němž nějaký pseudonym, dle sdělení redakce vynikající činitel v Československé pravoslavné církvi, ostré, bezohledné kritice podrobil rozhárané poměry mezi pravoslavnými v Československu a největší vinu na dezolátním stavu a vnitřní roztříštěnosti a krajní nespokojenosti uvaloval na protopresbytera doktora Miloše Červinku z Čařihradu jmenovaného kancléře archiepiskopie pražské, který prý ovládá arcibiskupa Savatie a svým despotismem, nešťastnou organizační metodou i postupem proti biskupu Dozitejovi působí jen rozvrat. Hlavní výtky zahroceny byly ostře a nepěkně osobně. Všecek odpor proti biskupu Dozitejovi a srbské jurisdikci datuje se prý od té doby, co biskup Dozitej odmítl doktora Červinku vysvětiti na kněze vzhledem k jeho záhadné minulosti. O cařihradském patriarchátu psáno v onom článku jako o církvi, která je v rozkladu a ve spojení s bolševickou živou církví a důrazně apelováno na vládu, aby urovnala poměry v Československé pravoslavné církvi a jednala konečně důsledně, když už v srpnu 1920 byla uznána státně jurisdikce srbská nad Podkarpatskou Rusí a 12. ledna 1924 v důsledcích úmluv zahraničního ministra v Bělehradě rozhodnuto bylo v ministerské radě pozvat biskupa Dozitěje ke konečnému dojednání a odstranění zmatků. Článek, který byl psán jinak velmi dobře informovanou osobností a vzbudil značnou pozornost, nepřispěl mnoho k vnitřní konsolidaci českého pravoslaví, ani nepřiměl vládu k žádnému zákroku, za to však vyvolal velké napětí mezi oficiálním vedením pražským a pravoslavně orientovanou skupinou Československé církve. Vedení její podezříváno z osobních zájmů, vytýkáno i ponižující zatahování vlády do vnitřních otázek církve, hájení srbské jurisdikce podkládána snaha dosáhnout na srbské církvi ústupky, kterých nemůže žádná pravoslavná církev učiniti, nemá-li se proti sobě samé prohřešiti a pozbíti charakteru pravoslavnosti. Směr biskupa Gorazda uvnitř kvasící a nespokojený pro bezkompromisní pravoslaví dosud nerozhodnutý nemá prý práva zasahovat do vnitřních záležitostí církve pravoslavné a komplikovat i tak těžkou otázku jurisdikce. Své záležitosti ať si upraví dle své libosti na fóru své církve nebo mimo ní, rozhodně však nikoli na účet pravoslaví. Tolik, milí přátelé, k prvnímu dílu naší četby z knihy doktora Františka Cinka. A vy se můžete těšit v dohledné době na pokračování. V této chvíli zbývá už jen požehnání. Požehnání Hospodinova na vás dle milosti a lidomilnosti jeho vždycky nyní příště až na věky věkov. Amen.